na Lesalchaso. Kdo z vás tomu veselí?
jestli jste mu ve svém srdci, kdo úctu zdarí. Dnes tomu říkalo! Pustíte mě do kola, snad u pánu muzikanta.
Aby páni muzikanti, prosím vás, sadí. Kdyby to špatně zanotil, nemějte za zlý. Jsem ještě neumělý, syneček neskušený, kterým to neví, já chybuju, to napravte vy. Já jsem muziko! Děvčátka směle,
potěšte, my jsou státní. Musíme ty naše kapce nastavit. Veselé!